Ahoj, zdravím všichni diváky Skutečného života. Důležitá informace, jelikož se nám blíží konec měsíce, tak budou dost zásadní věci. Jedna je ta, že nám končí už za 2 dny vlastně zvýhodněná akce, kterou máme na pobyt s Jirkou Ledvinkou na Krétě. Jsou poslední 2 dny, kdy můžete využít first minute, co se týká přihlášení a mít výrazně levnější tuto akci. Takže kdyby náhodou, ať to nepropásněte, ať to máte o několik tisíc levnější, pokud byste se zúčastnit chtěli. A druhá věc je, že zítra budu losovat výherce nebo někoho, koho vyberu vlastně a bude mít akci můj seminář Skutečný život zdarma. Takže pokud jste na Hero Hero, tak zítra budeme losovat, pokud tam nejste, tak máte poslední možnost se připojit, abyste se do losování dostali taky. Budete mít i výhodu, že samozřejmě každý měsíc točím nebo vybírám dalšího člověka, který bude mít vždycky následující akci zcela zdarma, platí to na všechny akce. Takže kdybyste náhodou ještě nebyli členy Hero Hero, tak se připojte, až se dostanete do slosování, už jenom tím, že členy budete. Pokud uvažujete o tom, že byste s náma chtěli a s Jirkou Ledvinkou, se mnou a s Jirkou Ledvinkou, odcestovat na transformační dovolenou na Krétu, tak máte poslední 2 dny na registraci, kdy budete mít ještě slevu, a to výraznou. Tak když tak neváhejte, kdybyste o tom uvažovali, připojte se a já se budu moc těšit. Ahoj.